sobotu 7. ledna se v Roxy Music and Bowling Bar Mariánské Lázně uskutečnila všemi očekávaná fashion show. Večer plný módy, sportu, hudby a tance odstartoval ve 20 hodin a pro milovníky rytmu pokračoval nekončící afterparty za účasti DJ Pancíka. Koná se tady taková fashion show, je to taková vlastně pozvánka pro všechny místní a z okolí, pro lidi, co je zajímá wellness, co je zajímá sport, móda, svatební společenský šaty tady vlastně uvidí. Takže je to takový mix jakoby všeho možného, co tady v Mariánkách vůbec všichni provozujeme. Akce se zúčastnilo přes 100 diváků. Ti svým pravidelným potleskem projevili nadšení z netradiční koncepce přehlídkového večera, kterého se ujala řada místních tvůrců. Budeme tady mít vystoupení místních podnikatelů, bude tady svatební salon, bude tady představení studia Wanted, bude tady představení Sandova, bude tady představení Bety Machulkový jako zpěvačky a Dády Oravcový Pecinový bude tady vystupovat na tyči. Svatební studio MK Salon se zhostilo prezentace krásných modelů společenských a svatebních šatů. Mezi dalšími účinkujícími byla mimo jiné také podnikatelka Zuzana Bubeničková se svým butikem Fashion Maniačky. Jelikož tady mám velkou klientelu v Mariánských Lázních a z okolí, vlastně jezdí ke mně zákaznice z Ostravy, z Prahy pro oblečení. Takže jsem se rozhodla vlastně tady otevřít krámeček, kde vlastně mám dneska tady předvedu vlastně celou kolekci, co dovážím z Itálie, různých outletů, všechny možné druhy v oblečení, od spodního prádla, od bod až po čepice, bundy a všechno možné. O pestý taneční program se postaralo Dance Studio Wanted, které si pro návštěvníky akce přichystalo malé překvapení. Představíme tady hlavně naší novinku, kterou začínáme tenhle týden, Kangoo Jumping. Jsou to takové skákací boty. Je to úplná vlastně novinka, takže lidi se můžou podívat, co to vlastně obnáší a jak to vlastně vůbec vypadá. Velkou přízeň publika si získalo svou lehkostí pěvecké a pole dance duo Bety Machulkové a Daniely Oravcové Pecinové, které bylo pouze pro oči přítomných diváků. A na závěr nás zajímala otázka, zdali se tato módní akce stane tradicí a bude se zde pořádat i v příštích letech. Určitě už máme nějaký plány na nějaký upgrade a rozšíření té akce o víc podnikatelů, aby se tady mohli představit v Mariánkách, co tady vlastně je, kdo tady podniká a co se tady dá využívat za služby. Pro ZKTV Barbora Kačírková.